Čau. Takže čau, já jsem Bára a dneska vás vítám u dalšího vlogu. Vlogy. Takže dnes vám to ukážu všechny tyhle kraviny, co tu máme podobně. Takže jdeme na to. Takže tamhle tady kočka. Tady Tom dostal plakát z fotbalu. Já jsem tady klínář, takže vám to teď asi neukážu. Tady dostal pohár z fotbalu. To je teda pohár. No, přes celý dům. To je ještě menší než Jak se jmenuješ Barča Hranková? Jo. Barca, Hranková, všechno velký. Všechno? No všechno jako bar, jenom to B a H. No dyť. Borec, jo. To je. Co? Mě zajímá to, jo. Borec. Jo, to je tohle. Jo! No borec ten. Tady máme blázený věci, jsme se včera koukali. Tady má Tom na basketbal. Tome, nechceš si vzít ten basketbalový koží domů? Ne. Dobře. Ne. Ale já nevím, jak bych vám to natočila, aby by mobil. Takže tohle by bylo pro dnešní video. Vše a čau!